Adame, zůstane po tomhle zápase hořká pachuť? Tak obrovský, tak jako měli jsme to ve vlastních rukou, do Spartu jsme dobrý, jako možná byli třeba na míči lepší, což se jakoby očekává, ale naší aktivní hrou jako jsme s tím způsobem do ničeho nepustili. Prostě to je, jsme, já nevím, jak to říct, jako slušně, ale prostě jsme si to zkazili prostě úplně sami totálně a když teďkon vím ten výsledek, jaký byl, tak jsme mohli být úplně v klidu my. Na čtvrtém místě trošku se tam udělat polštář a mohli jsme být prostě v pohodě, ale když hrajeme s takýmhle týmem, nebo chceme se porovnávat s takýmhle týmama, které jsou před náma a chceme s nima uhrát, tak prostě musíme být ve všem 100%. A když jim namídneme takovýhle dárky v podobě tady toho prvního gólu nebo i toho druhého, kdy jsme prostě obyčejný centr do vápna nebo na vápno vyhraná hlava, propadlý míč, absolutně jsme nezachytili toho Kuchtu, který tam byl sám. A to jsou prostě obrovský dárky a za mě celý zápas prostě držíme, fakt hrajeme aktivně, si myslím. Dobrý, třeba na tom míči to bylo slabší, ale myslím, že jsme prostě hráli dobře a tady to jsou věci, které prostě nemůžeme dělat. Když půjdeme chronologicky, tak vy jste otevřel skóre zápasu. Sedlo vám to ideálně, ten míč proti noze? Jo, tak on to tam dobře vykulil a myslím, že Halis to potáhl dobře. Dal to pušky mu, ten to tam jakoby sklepnul na to vápno a mě už stačilo jenom to trefit. No, jako já jsem si věřil, takže přemýšlel jsem chvíli nad placírou, ale vím, že prostě ten nárt mám jako celkem slušný, takže jsem to prostě proběhnul a trefil jsem to, no, ale k čemu, no, jako hrozně mě to mrzí, protože jsem odchovanec Sparty a chtěl bych tady prostě vyhrát, no. Vy jste sám mluvil o tom klíčovém momentu, vy jste hned po něm běžel ke střídačce, co jste signalizoval směrem k lavičce? V první chvíli, ještě předtím, než Vali udělal tu věc, tak mi přišlo, že tam byly nějaký souboje a myslel jsem si, že tam byl Kuchta v offsideu, nebo buď Kuchta, nebo Mejdr. Nevím, jestli jako upřímně nevím, jestli se tam zapojili, prostě jsem to zkusil, protože všude je teď nějaký video, tak jsem prostě chtěl, aby se prostě na to podívali. Viděl jsem, že tam někdo vybíhal spoza naší obrany, nevím, jestli to byl offside, nebo jak moc se zapojil do té hry, nebo ne. Musím se na to podívat, ale jenom tohle, co jsem signalizoval, že teď už jsou tady prostě všude videa, tak ať se na to prostě podívají, jestli tam něco podobného bylo. No, nevím, pak Vali říkal, že ho netrefil, že hrál první balon, já nevím, no, říkám jako, ještě jsem to neviděl, určitě to chci vidět, ale spíš jako je to o nás, nemůžeme si na nic stěžovat, prostě jsme jim dali prostě obrovský dárek.